Nakladatelství Argo vydalo v roce 2005 rozsáhlou práci britského historika Iana Kershawa o životě a době Adolfa Hitlera. Knihu, která nad obdobně kvalitními studiemi vyniká detailností svého zpracování i kritickou analýzou. Množství nových postřehů, detailů, poznatků z dosud neznámých archivů i výrazných autorových postojů pohromadě navíc drží Kershawova snaha hledat důvody Hitlerova pochybného úspěchu. Stal se nejvíce nenáviděným člověkem 20. století. Toto odsouzení však nepomáhá pochopit, proč miliony německých občanů, kteří byli většinou obyčejnými lidskými bytostmi, stěží obdařenými nějakým vrozeným zlem, vcelku usilujícími o zlepšení svého údělu a se všedními starostmi o živobytí a rodinu, pokládali mnohé z toho, co Hitler prosazoval, za lákavé. Zní základní otázka Hitlerova životopisu. Ian Kershaw začínal nikoli jako znalec moderních dějin, ale jako medievalista, tedy odborník na středověk. Už zde jej, podobně jako Karla Ginsberga či Umberta Eka, zaujala méně dochovaná, ale za to plastičtější stránka dějin. Nikoli kroky a rozhodnutí kulturních, církevních či mocenských špiček, ale život běžných lidí. Podobné zaujetí vnesl později také do svého studia dějin Třetí říše. Na počátku zájmu o nacistické Německo se více zaměřil na chování a postoje obyčejných Němců za této prazvláštní doby, a ne na Hitlera a jeho kamarilu. Ve svém pohledu na dějiny Kershaw roli, kterou ve složitých historických procesech hraje jedinec, jakkoliv nadaný obrovskou mocí, spíše snižuje. Přesto je nakonec hlavním a opravdu monumentálním výsledkem jeho studia, vedle rovněž česky v roce 1992 vydané práce Hitlerův mýtus, právě biografie Adolfa Hitlera. Kershaw v ní sleduje krok po kroku, jak se naprosto nepravděpodobný uchazeč o státní funkce nakonec stal vůdcem meziválečného Německa a zároveň jeho hrobníkem. Hitlerova diktatura vlastně byla kolapsem moderní civilizace, jakýmsi jaderným výbuchem v lůně moderní společnosti. Předvedla nám, čeho jsme schopni. Kershaw se na více než 1500 stránkách textu úspěšně pokouší odolat pokušení zveličování role osobnosti, přílišného důrazu na působení jednotlivce při vzniku historického dění. Jeho Hitler by nebyl zdaleka kompletní bez snahy pochopit sociální a politický dobový kontext, který z neuznaného a sebestředného uchazeče o studium na Vídeňské akademii vpustil až do říšského kancléřství. V Kershawově podání Hitlerova zrodu nacházíme postavu pozoruhodně podobnou mladému Hitlerovi, jak jej ve svém románu Oblak a valčík líčí Ferdinand Peroutka. Nikoli démona, kouzelníka, psychopata nebo sexuálního devianta, jak od 30. let minulého století Hitlera mimo jiné představovali různé jeho životopisy a filmová zpracování, ale jako neschopného, leč ambiciozního mluvku, zcela odtrženého od praktického života. Své vzdělání Hitler formálně ukončil už v 16 letech. Ani později se neobjevily zmínky, že by studoval základní filozofická či ideologická díla. A jeho budoucnost nevypadala právě nadějně. V roce 1907 jej postihly dvě katastrofy. Smrt matky a nepřijetí na Vídeňskou akademii výtvarných umění, které tajil i před svým tehdy nejbližším přítelem Augustem Kubicekem. S tímto debaklem se nikdy nevyrovnal. Jak k této etapě Hitlerova života poznamenává Kershaw, Vídeň počátku 20. století formovala, nastartovala a posílila jeho antipatie a předsudky. Už v mládí vynikal nad své okolí snad v jediném. V neskutečných megalomanských plánech. Většinou ale bez úspěchu končily po krátké době a později o nich slyšeli jen velmi nerad. Na základě osobních svědectví dovede Kershaw s dobrou znalostí psychologie rozebrat různé vnitřní motivace své hlavní figury. Hitler podle něj nedokázal najít sám sebe ani navázat blízká a trvalá přátelství, natož aby se vyrovnal se společností, kterou si kvůli svému nezdaru navíc systematicky znechucoval. Východisko mu nabídla až první světová válka.
Ve věku 25 let mu poskytla poprvé v životě nějaké možnosti. Angažovanost, kamarádství, vnější kázeň, jakési řádné zaměstnání a, to snad mělo největší význam, pocit sounáležitosti. Ke konci války měl poprvé praktické důvody, aby v armádě setrval co nejdéle. Tehdy už byla armáda po dlouhá léta jeho místem. Neměl totiž žádné zaměstnání, ke kterému by se vracel či na které by se i těšil. Kešo rovněž vysvětluje často opakovaný detail, že zatímco k lidem byl Hitler celý život, zvláště po smrti matky a milované Gilly Raubalové, chladný a nepřístupný. Psi ovšem miloval. I v těchto vztazích byl ale rozhodující fakt, jak se tito tvorové chovali k němu. Museli hlavně poslouchat jen jej a nikoho jiného. Z neúspěšného adepta malířství by se ale jen těžko mohl stát první muž Německa a evropský agresor, kdyby mu tento vzestup nebyl umožněn. Jako hlavní viníky tohoto vývoje Kelšo označuje německou společnost, politické elity Výmarské republiky a váhavý postoj západních mocností. Pokud se Hitlerovi v něčem kdy podařilo uspět, pak to byla propaganda. Od prvopočátků v mnichovských pivnicích, kde se rodilo nacionálně socialistické hnutí, zaznamenal na tomto poli jedinečné úspěchy. Výbojné bismarckovské Německo se cítilo po první světové válce potupeno versajským mírovým systémem. Oslabila je navíc hospodářská krize. Velká část společnosti toužila po bezstarostném životě. Odpovědnost za vlastní život se stávala stále více nesnesitelnou. Politické elity byly zjevně slabé a nestabilní. Touha občanů užívat si života se střetávala s tíživou hmotnou realitou. Takto nastavená konzumní společnost představovala živnou půdu pro populistickou propagandu, která dovedla umně nabídnout snadno napadnutelného nepřítele, na němž se mohla nevraživost a nespokojenost vybít. Kelšo v druhém díle své práce dochází k závěru, že sebevědomou pózu bez hranic vypěstoval u svého vůdce německý národ. Němcům dala pocítit svou plnou váhu. Ocitli se na prahu největší hazardní hry v dějinách tohoto národa. Snahy o dosažení bezkonkurenční nadvlády na evropském kontinentu. Budou muset ale nést i její následky. Při svém odpovědném přístupu k analýze historických faktů je autor ovšem dalek toho, aby tvrdil, že za Hitlerův úspěch mohla výlučně část německé společnosti. NSDAP nikdy přesvědčivě nevyhrála volby. Hitler se nedostal do žádné volené funkce. K moci jej pustili ti, kteří se domnívali, že jej udrží na uzdě a že jim budou moci manipulovat. Vyvarujme se nebezpečí názoru, že by jediný člověk dokázal natolik uhranout národ, aby ho z jeho jinak vcelku normálního vývoje svedl na cestí, uzavírá Kelšo. Německý národ, i když Hitlera nejpozději od počátku 30. let silnou většinou podporoval, nemohl zasáhnout do mocenských bojů před jeho nástupem. Spíše jen pasivně přihlížel politickým pletichám a fatálním omylům politiků. Kelšo připomíná například výrok kancléře Papena, reagujícího na výtku, že jmenováním na post kancléře Hitlerovi dobrovolně vydává Německo. To se mýlíte, my jsme si najali jeho. Jak autor zevrubně dokazuje, snad všechny politické síly tehdejšího Německa Hitlera podcenili. Jeho touha pomoci se jim zdála nedůležitá, jeho program jako pouhá propaganda a jeho schopnosti omezené. Ti, kteří už tehdy pochybovali, byli v menšině. Generál Ludendorff, který měl s Hitlerem osobní zkušenost z nezdařeného puče roku 1923, napsal prezidentu Hindenburgovi po vyzdvižení šéfa NSDAP k moci toto. Slavnostně prorokuji, že tento zlořečený člověk uvrhne naši říši do propasti a dovede náš národ k nepředstavitelnému neštěstí. Hitlerův životopis od Jana Kelšova vyniká mezi stovkami titulů, které byly o vůdci kdy napsány. A to nejen rozsahem a hloubkou zpracování, nejen rozborem soudobé německé i evropské mentality a sociálních tlaků, nejen Kelšovým osobním, jednoznačným, ale nemoralizujícím odsudkem Hitlera, ale také precizností kritické analýzy pramenů a sekundární literatury. Kelšo se, vedle archivních materiálů, hojně opírá o již vydané práce. Kriticky nahlíží hlavně ty, které vznikly po Hitlerovi nástupu k moci i po druhé světové válce. Jako historik se nenechává ovlivnit dřívějšími výklady. Deduktivně rozebírá například vývoj Hitlerova antisemitismu.
Navzdory celé řadě prací o Hitlerovi a holokaustu, navzdory jeho vlastním podrobně zaznamenaným výrokům a vzpomínkám, není totiž zcela jisté, kdy se z Hitlera stal maniakální a zarytý antisemita. Více než pobyt v silně antisemitské Vídně na konci monarchie, podle Kershawa ovlivnila Hitlera v jeho nenávisti první světová válka a svou roli sehrály také jeho vlastní bojové útrapy. Ostatně Hitler nebyl sám, kdo po prohrané válce v rozpadlých panovnických domech střední Evropy rychle hledal viníky vlastního politického i hospodářského úpadku. Ať už to byli Židé, bolševici nebo sousední národy. Základní rysy Kershawovy práce skutečně vyniknou teprve ve srovnání s dalšími moderními životopisy Adolfa Hitlera. Například známá studie Joachima Festa Pád třetí říše se v kontrastu s uměřenou civilní Kershawovou prací vyznačuje svou dramatičností. Fest se zaměřil na poslední týdny třetí říše a na údajný Hitlerův konec v bunkru pod kancléřstvím. Téma, samo o sobě dost dramatické, podává rozmáchlým, skoro filmovým stylem. Ostatně právě podle této studie a podle rovněž emotivních pamětí Hitlerovy sekretářky Traudl Jungeové vznikl snímek Pád třetí říše. Naopak Kershaw ze spolupráce na televizní podobě Hitlerova životopisu, produkovaného kanadskou televizí, odstoupil. Jeho smysl pro detail se dost dobře nesnášel s filmovou dramatizací. Jeden příklad za všechny. Zatímco ve Festově podání otrávila své děti sama Magda Goebbelsová, v Kershawově verzi dává tato žena příkaz, aby dětem rozdrtil v ústech hlavičku s morfiem, Hitlerovu poslednímu lékaři Ludvíku Stumfegerovi. U takto zrůdného skutku je jeho realizace sice nepodstatná a vinu účastníků nijak nemění. Ale na jeho zpracování je patrný rozdíl v přístupech. Fest patří spíše k těm autorům, které láká líčení nacistů jako zvrhlých osobností. Kershawa zajímá chladně mechanický systém příkazů, direktiv a nařízení, který vede až k zločinům posvěceným razítkem a rozkazem, ať už jde o holokaust nebo o Goebbelsovy děti. Ani autor dalšího stěžejního Hitlerova životopisu, Ellen Balog, neproniká k pochopení Hitlerovy osobnosti a Hitlerova Německa tak blízko jako Ian Kershaw. Optika Balogova nahlížení na Hitlerův život a jeho dobu je ovšem nastavena trochu jinak. Balog je autorem poutavého paralelního životopisu Hitlera a Stalina a proto podrobuje detailnímu rozboru hlavně spojnice či naopak dělítka mezi životy i politikou největších dvou tyranů 20. století. Mnoho desítek let od konce druhé světové války je Adolf Hitler figurou, která ohrozila samu existenci západní civilizace a vlastně zničila její předválečnou podobu. Je dnes také ale postavou, která stále prodává obálky populárních magazínů, plní kina a pulty knihkupectví a zvyšuje sledovanost různých internetových médií. Jak Ian Kershaw připomíná, Napoleon sice zničil Francii své doby, ale zanechal jí řadu administrativních a kulturních změn, které by jinak nebyly. Těch pár pozitivních změn, které přinesla Němcům třetí říše, jako zlepšení automobilismu a pestřejší trávení volného času, by mohly přinést i leckdo jiný, bez koncentračních táborů, bídy, hanby a morální kocoviny. Kershawova práce sice mluví o Adolfu Hitlerovi a době, která ho pustila k moci. Především ale ukazuje, jak se společnost toužící pouze po konzumu a pohodlném, nekomplikovaném materiálním životě, společnost, kde slova mají větší moc než skutky, stává snadnou obětí propagandy.